Ahoj, vítáme vás u nového leteckého videa. Dneska pro vás máme další video ze série zajímavostí o leteckých společnostech a dneska se podíváme na zajímavosti o ČSA. Československé aerolinie byly založeny roku 1923, konkrétně 6. října. Byly založeny československou vládou a vznikly transformací vojenského dopravního oddílu, který doručoval poštu mezi Prahou a Bratislavou. V době svého působení byly ČSA pátou nejstarší leteckou společností na světě. Slavnostní zahájení provozu proběhlo 28. října 1923 k 5. výročí vzniku republiky. Tento den bylo nevlídné počasí, proto musel být první let odložen na další den. První let se tedy odehrál 29. října 1923 a vedl do Bratislavy. Na tento let byl nasazen letoun Aero A14. Později tato linka byla prodloužena až do Košic. V roce 1930 ČSA zahájili svou první mezinárodní linku, která vedla do chorvatského Záhřebu. Na této lince létala také konkurenční společnost Československá letecká společnost, která ovšem svůj provoz ukončila v roce 1939. Druhá mezinárodní linka byla zahájena o 3 roky později, v roce 1933 a vedla do Bukureště. Prvních 14 let svého provozu měli ČSA základnu na pražském letišti Kbely. V roce 1937 však došlo ke změně a jejich domovskou základnou se stala Praha-Ruzyně. Během druhé světové války, tedy mezi lety 1939 až 1945, došlo k pozastavení provozu. Téměř po 40 letech provozu v roce 1962 vyslali ČSA poprvé své letadlo za Atlantik. Jednalo se o linku Praha-Havana a operoval ji letoun Bristol Britannia 318. Během tohoto letu proběhly 2 mezipřistání, a to v irském Shannonu a kanadském Gandru. V roce 1975 na letu číslo 540 došlo k nejtragičtější nehodě ČSA v jejich historii. Let z Prahy do Teheránu měl plánovaná 2 mezipřistání, a to v Damašku a v Bagdádu. Během přistání do Damašku však letoun narazil do písečné duny a při této nehodě zemřelo 126 lidí. Co se týče flotily, nejpočetnějším typem letadla ve flotile ČSA byl Ilyushin Il-14 nebo Avia 14. Těchto letadel měly dohromady 32 kusů. Poté měli 15 kusů Boeingu 737 ve verzi 400 a 15 kusů Boeingu 737 ve verzi 500. Co se týče dálkových letadel, tak ČSA měli 4 kusy Airbusu A310 ve verzi 300 a poté 1 kus Airbusu A330 ve verzi 200 a 1 kus ve verzi 300. Svou nejlepší éru zažili ČSA v 70. letech. Poté v 80. letech byly spíše ve stínu západních aerolinek a po revoluci došlo k modernizaci flotily právě o západní letadla, jako například Airbus A310, Airbus A319 nebo Boeing 737. Během let 2003 až 2024 už ČSA velmi upadalo. 10. dubna roku 2013 Koreaner koupil 44% ČSA. Později, roku 2018, Travel Service získal 97,74% ČSA. 11. ledna 2019 došlo ke zrušení linky do Bratislavy a do Ostravy. 26. října roku 2024 se ČSA začlenili pod SmartWings a došlo tak k oficiálnímu ukončení provozu ČSA jako samostatné aerolinky. A to už je od nás dneska všechno. Moc doufáme, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Ahoj!